Věděla jsem, že se vrátíte. Snění musí být znovu obnoveno. Ty chceš, abych zabila krále snů? Musíš mě jen poslouchat a věřit. Ať se děje cokoliv, ať se to děje jakkoliv, naše sny se teď plní. Mám starost o bratra. Potřebuji tvou pomoc. Když zmizí sny, zmizí i lidstvo. Musíš něco udělat. Nasrat, jdeme teda do pekla. Jakou moc mají sny v pekle? Sny a noční můry do bdělého světa nepatří. No, ukázalo se, že já zapadnu. Mohu ti nabídnout něco, po čem toužíš. Tvoje království právě náleží mně. Dokážete si představit ty škody? Myslíš, že nemůžeš zemřít? To je v pořádku. Šéfe! Jsi tady s námi. Sny, kurva, neumírají.